Čau lidi, zdraví vás Diego a vítám vás u Hrgendy v Tykon. A podíváme se na to, jak umím vytvářet hry. Ano, vytvořit novou hru. Volíme si třeba... Plan... Tém... Ha. Horror, žánr RPG, platforma... Dáme z tohle. Tak, grafika tohle. Začít vývoj. Když je to RPG horror. Příběhový úkol. By měl být na střední, hratelnost větší. Engine by měl být menší. Příběh a úkol bych dal možná i větší. Tak. Ano, je to opravdu zajímavý to. Tak, horory. Dialog. Horor. Dialog by tam měla inteligence, nemusí být. Design střední a dialog by měl být větší. Tak. Design světa, grafika, zvuky, grafika, by měla být větší než design, asi ano. Tak, uvidíme, jaký jsme kreténi. O. Tak to nic moc. Ne. Aspoň pět, aspoň pět. Zákon. Akce. PC. Takže když je to akční hra, umělá inteligence. To je horor, určitě jsem vymyslel nějakou kravinu. No. Co to je za blbost?
Že ty jsou rasisti. Jako vážně, no, ale... Musím... To jsem nápad, co by určitě mohlo fungovat. Už jsem tu hru hrál a poskloupil jsem hodně daleko, ale nějak jsem to zapomněl přes ten týden, no, nevadí. Tak zkusím tu hru. Počkat, ještě nevím, jaký téma zvolím. Přeprava. Strategie, platforma PC, G64. Úkoly žádný, hratelnost velká. Umělá inteligence, když je to strategie, by měla mít větší. A to musí strašně moc vydělat, nebo končím, tyjo. Jo. To by šlo.